Dobrý den, vítejte u dalšího vzdělávacího podcastu Pavla Procházky. Nazdar. Nazdar. Dneska máme téma leadership. Než se do něj pustíme, aby diváci mohli zjistit, co to je leadership, k čemu to slouží, jestli se, může, jestli se dá leadership naučit nebo ne. Proč to děláme, Pavle? Proč tady dneska seš ty a proč tady jsem dneska já? <laughs> Ale my to děláme <laughs> proto, aby jsme vlastně dětem dali všechny informace, co potřebují k tomu, kdyby chtěli být takou úspěšní, no. tak jak to kdysi naučili nás, tak uh, my jsme měli tu výhodu, že jsme se k těm informacím dostali. A ono to z obyčejného kluka, prostě, který zná základní věci, mu to vlastně dá výhodu velikou. Já to vidím na spolužácích, že jo? tam bylo mnohem víc šikovnějších lidí, ale nedostali se k těm informacím včas, nemohli je využít a díky tomu my jsme měli prostě výhodu. Já si myslím, že tu výhodu by měli dostat všechny děti. Mm -hmm. Tak jsme si řekli, že ty to i s tím, že umíme, co umíme, a třeba byli lidi lepší, kteří by to dokázali líp jako, ale aspoň trochu prostě předáme a třeba to někomu pomůže, no to je celý. Mm -hmm. Prostě vytváříme takový zdroj a kdo chcete, tak si pro ně sáhněte, a kdo ne, tak úplně v pohodě. Mm -hmm. Ty jsi říkal slovo výhoda. Mm -hmm. Co jsi 25 let dělal, že si získal výhodu? Já jsem prošel tou klasickou trasou, jak se popisuje v tom kiosku, byl jsem zaměstnanec, Nejdřív zaměstnanec úplně napad, že jsem tam seděl a myslel jsem si, že to je všechno, co se po mně chce. Pak jsem byl zaměstnanec neúspěšný, který mu to nešlo. Byl jsem obchodník a nechodil jsem na schůzky, výborný. Pak mě to naučili, pak jsem byl úspěšný zaměstnanec, pak jsem byl manažer zaměstnaný, pak jsem byl živnostník, kde jsem se vlastně pracoval sám na sebe, když jsem prodával a živil sám sebe. A pak jsem se stal vlastně manažerem v své vlastní firmy, nebo majitelem firmy, zaměstnával jsem lidi. A dneska už jsem ředitelem vlastně investičního fondu. Takže jsem prošel celý ty čtyři kvadranty, jak se to učí. A je to hrozně zajímavé takhle tím jako projít. A musím říct, že kdybych jako tuhle výhodu nedostal včas, nedostal včas to know-how, tak jsem možná na to přišel taky intuitivně, ale možná bych nasekal mnohem víc chyb. Uh -huh. A třeba by ten úspěch nebyl tak veliký. A já jsem za to vděčný, že mi to někdo dal. Uh -huh. Tak si jsi... myslím, že je slušnost to předal. Uh -huh. Čili měli bychom tě poslouchat proto, protože máš zkušenosti co se týče, co se týče oboru. Ale já jsem to prožil, takže to předám a určitě si to můžeš poslechnout a nemusíš, můžeš poslouchat někoho jiného, to je úplně jedno, ale hlavně čti, poslouchej, přemýšlej, jestli ti pomůže mi bez vás, ti pomůže někdo jiný, super, hlavně jako na sobě něco dělej, protože život máš jenom jeden a... Je zbytečně to komplikovat, můžeš se spoustu věcí naučit. Tady mám další poznámku. Hmm. Co se od příštího, od minulého podcastu povedlo a nepovedlo? Protože my už máme za sebou hmm. nějaký 32. druhý díl. Hmm. Nějaký diváci a posluchači hmm. jsou s náma hmm. od začátku. Yeah. Tak by bylo fér říct, nebo by bylo dobrý říct, co se povedlo a nepovedlo, jako od minula nebo od začátku hmm. těch podcastů. My máme konzultační firmu jako jednu z firm, vlastně pomáháme firmám zlepšit prodej a zlepšit management a si. Co si... Hmm. A zhruba pod každým podcastu vlastně se domluvíme tak s dvouma firmama, že budeme jako by něco dělat. A já ty výsledky vidím. A najednou, co se povedlo od minula, vidím tady firmu, že pracují na strategii. Nikdy neměli strategii. A najednou mají strategii na 15 let dopředu. Je to důležitý? No, strašně důležitý. Okay. Ale dobré je ten ředitel udělal hrozně dobře. A teď do toho vlastně nutí ty svoje manažery, motivuje, přesvědčuje ty podřízeny, a oni ho asi třikrát nebo čtyřikrát poslední roku, protože takovou kravinu dělat nebudou, že tady od toho nejsou. A on se nevzdal. A on to po nich chce popátý. A je to borec. Tak to má udělá radost. Je statečný. A co se týká dalšího, co se vidím nepodobl. u zákazníků, ještě, co se povedlo, spousta zákazníků zavedla ten trouhelník čtverec. Zavedla uzávěrky, cíle, motivaci, reporting, začali dělat dua, začali dělat náslechy, jako najednou zjišťují úžasné věci ve firmě a začíná se jim to úplně otáčet někam jinam. To je strašně zajímavé, že manažer začal dělat manažera. On dělal i předtím, on vlastně hasil požáry. A teď díky tomuhle to dělá preventivně a v němu ty požáry najednou nevznikají. Mm -hmm. Takže se mu mnohem líp dýchá, ve firmě je méně kouře, nemusí tam běhat za cícím přístrojem a má víc pohodu. Jo, jo, jo. No, a je to u těch lidí, kteří říkali, že to nejde a neumíš to představit, až to byl bol, že na to nemají čas. A udělalo to pár lidí a funguje to. Takže z toho jako má velkou radost. A co se nepovedlo? Já Ještě zmíním zase no. ten trůhelník a čtverec. Jsou základní manažerské dovednosti. Yep. Můžete se na to podívat v prvním našem díle. Pozice manažera. Proč yep. tom lidé hledají složitosti, abychom no, no, no. měli kontext. No, ne. co se nepovedlo? Řekni nám to. Mraky věcí, mraky věcí. Třeba máme tam člověka, který má na starosti vyřizování nějakého procesu, a dělal to třeba 20krát a vždycky to klaplo po 21. Se to úplně hryzlo. Spoždění dva měsíce, průšvih, problém, všechno. Moje chyba? Já jsem si myslel, že to dělal 20krát, jakože to podělal 21. zase. A navědomil jsem si, že se v tom procesu změní dodavatel, že to je poprvé s novým dodavatelem a že to může být komplikovaný, když nový dodavatel jiný. Prostě jsem to podcenil. Měl jsem u toho bejtu toho procesu, měl jsem si to hlídat a měl jsem v prvou chvíli jako přiskočit na pomoc mnohem dřív. Tak to jsem teda podělal. <laughs> a, a druhá taková věc, dneska jsem schytal fascinující rozhovor, kdy jsem zadal někomu jako úkoly asi po čtvrtý a je po páté vysvětlil, proč to jako nejde. Tak jsem mu dneska jako vysvětloval po, poprvé na hlas, že teda bere nějaký peníze a dělá nějakou práci, že to teda od něho čekáme, než si budou odnášet úkoly. A že si s ním na to sednu znova, polehu studenou vodou a řeknu mu, že už se probral, jo, už jsi to přerovnal Makovici, tak takhle jako ne. Tak to fungovat nebude, že ti dám úkol a ty mi ho vrátí zpátky, ještě mě pochválíš. tak to je taky bezvadný rozhovor. Že taková sonda do tvého života manažera, do každodenní práce. To, toho. má každý, to má každý, no. Já mám někdy pocit, že úkoly se dávají na gumu od trenek, natáhneš, vystřelíš že on se ti vrátí. <laughs> jako dobrý pokus, neprošel. neprošel. Všiml jsem si to. Mm, mm. Děkuju. My dneska máme téma leadership. Jo, jo. A Pavle, já bych se chtěl stát lídrem v 27. Musím stát. Kdo to je lídr? Můžu se to naučit, nemůžu se to naučit, rodím se s tím, je to těžký, není to těžký. Jak to dneska pojmem? Ale já to slovo miluju a vůbec nevím, co znamená. Já taky ne. <laughs> já si myslím, že se nevím vůbec nikdo. Já taky ne. Podle mě se strašně ohání, hrozně se na to dělají tréninky, já teda nevím, jak to tak má být. Můžeme se pokusit ho nějak naplnit to slovo, jako co to asi tak zhruba může být a co to zhruba není. Jo, nějakou to, definici, no, jako... Vám to. Pomůže. Hele, leadership, já si myslím, že. Um, ty potřebuješ na provoz firmy nějaký management, nějaký organizátor, jak jsme říkali, trojhraný čtverec, který dodá nějaký obrat, nějaký zisk, nějaký výsledky. Lídr je trošku něco jiného. Čas od času se na trhu zhasne. Dělá se tma. Přijde covid a všechno se zastaví. Nikdo neví, co bude zítra. Hmm. A to je okamžik, kdy ten manažer je k ničemu. On totiž umí ve známém prostředí, ale ne v neznámém. Lídr je ten člověk, který nastupuje v tenhle okamžik, který jako jediný zná směr a on se stává takovým světlem v té temnotě, za kým všichni jdou. Nevím přesně, jak to ten člověk ví. Kolikrát si myslím, že to ani neví, jenom má toho odvahu jít. Ale on ty lidi provede přes řeku Jordán. To je lídr. On umí najít správný směr v temných časech. Vem si čerčila za druhé světové války byla proti Anglii celá Evropa, Amerika mu ještě nepomáhala. Nic jako. On se postavil. A řekne, budeme bojovat. Až se z nás bude kouřit, neustoupíme ani ně. A oni se za ním všichni ti lidi srovnali, uvěřili mu to, dali se do toho a on vlastně otočil ten koloběh. To je třeba lídr. Mm -hmm. Nebo Steve Jobs, že o tom se to často říká, ten přinesl úplně novou technologii na trh. A všichni říkali, to je blbost, tam máme tady už tlačítkové telefony a Nokia už dělá smartfony. A proč mi se to na ty prorazí? Že on byl zavilej prorazila prorazil ten směr a přinesla nám fakt technologie, která změnila všechno, že jo? I ty počítače pobyla, jo? To je lídr. A rodí se s tím, nebo se to dá naučit? No, to je to asi nejčastější otázka. Každý by chtěl být hrozně lídrem, protože to zní asi jako sexy, si myslím, jo? Pro nás mladí určitě, no. Jako pro, boss. ale, ale řekněme, proč, Je to stejný, jako když dneska řekneš, jako inspirovat, nebo takovýhle ty slova. My vlastně nevíme, co to znamená. <laughs> motylci, ale, no, to jsou taky jako prázdný marketingový Plky, ale když no, se někoho zeptáš mladýho, co je vlastně inspirovat, tak ona neví. A já to taky nevím. Takže zní to dobře. Proč by měl být lídr na co? Lidi ho potřebují? Hmm. Asi jo. Lídr je někdo, kdo je za nás, za mě vysoce postavený a my se tím chceme stát. To může být i manažer? To jo. Jaký je rozdíl mezi lídrem a manažerem? Výborná otázka. Pojď na to. Hele, podle mě manažer je člověk, který zařizuje provozní chod firmy. Děláte management. Má tu dlouhodobou strategii, mm. dokonce dělá i rozvoj zdrojů. Ano. Kvalitní manažer dělá tyhle tři věci. Lídr, ten dokáže tu firmu protáhnout třeba na nové trhy. Řeknu ti příklad. Četl jsem nádhernou knížku, že byla jedna, jedna bezpečnostní agentura ve Švédsku. Ta se živila tím, že dělala sledovačky a nevědný manželé a podobný obrat měla třeba 10 jednotek. Firma o pěti lidech. Nic, nula, blbý business. A tahle bezpečnostní agentura najala manažera. Řekla majitel, já už to nechci řídit, najmu manažera. On to byl lídr. A on přišel a říká, tak panáčci, my nebudeme mít obrat 10, my budeme mít obrat tisíc. Majitel na něj vytřeštil oči a říká, budeme dělat za prvé kyberbezpečnost. A to majitel říká, počkej, no, my nevíme nic o počítačích. No právě, budeme dělat kyberbezpečnost, to tady bude nový trh. Budeme dělat ochranu celebrit, těch bohatých lidí nebo známých lidí, zpěvačů a tak dále. A budeme dělat ještě jeden moderní obor. Jako. Na ty starý se vykašlem. V tom budeme dělat 300 milionů, v tom 300 milionů a v tom 100 milionů. Najmeme na to lidi, najmeme na to technologie, úplně se to naučíme a budeme na tom nejlepší. Tak to byl lídr. Nový trhy, nové produkty, nový pohled, svěží vítr. A tu firmu přetáhl z, z bodu A, který byl nezajímavý, do bodu B, který byl obrovský. To je pro mě lídr. Manažer by to vzal, a hezky by tu firmu nechal, a každý rok by ji v případě úspěchu zlepšil o 5 Rozumíš rozdíl mezi lídrem a manažerem? Rozumím, ale teďka z těch informací to na mě působí vlastně, že lídr je trošku vizionář. Určitě. Jo. On a to převede, to on převede tě z reality A do reality B. Mhm. A to nepotřebuješ vždycky. Když máš funkční firmu, proč bys měl lídra? Proč? Nepotřebuješ ho. Když na to odvahu a koule, jako tohle udělat, to hrozně velký krok. Co když to podělaj Někdy, někdy, to ty lidi ví, někdy se jim to stane náhodou. Když se pojďme na toho Churchilla, tak on předtím za svoji dlouhodobou politickou kariéru pokazil v podstatě úplně všechno. A tohle se mu povedlo. A tohle se mu povedlo. A říká se, <laughs> že to je velký lídr. Já si myslím, že to je první věc, která mu náhodou jako se cvakla. Prostě se ta situace hodila na jeho vlastnosti. Jako by měl štěstí třeba. Aha. Jo, ale předtím podělal Gallipoli, podělal spoustu věcí, byl ministrem námořnictva, nedařilo se mu to se tu historii. No, to se No, ale ze z toho vypíchne jedna věc, která se furt okal opakuje, že se stane pravdou, jo, ale to pravda samozřejmě není. tak že. historie je psaná vítězi. No, jako? je psaná marketingem společi, která to jsou hrozný plky. <laughs> to jsme specialisti. No, no, no. Jo, takže ano, máš tady, máš tady prezidenty, který byli lídrem, jo. Hmm. jo. třeba v Americe, že jo, John Kennedy, tak ten byl lídr, ten řekl, hele, poletíme na, na měsíc, Což znamenalo, že udělal projekt, do který nasypal prachy, to znamenalo, že Amerika zličila svůj prestiž, to znamenalo, že museli na to vyrobit spoustu závodů a spoustu výrobků a spoustu nových technologií, tam se vynalezla třeba mikrovlnka a vytvořilo to úplně nový odvětví, na kterých ta Amerika potom dlouho žila. Či on věděl, že udělá jeden dobrý projekt a na tom se ta Amerika celá otočí. To je podle mě lídr. Dneska, když přijde do České republiky, tady žádný lídr není. To nikdo někdo, říká, budeme IT platforma nebo AI platforma, nic, ticho, nula. Žijeme, mě z, žijeme z roku na rok, je tam nějaký manažer, suchár, nevíš, jako. A nebo přijde třeba nějaký manažer, který vykřikuje nějaký marketingové hesla bez obsahu, že jo? Co, jak se bude, bo světlé zítřky, nevím, a pak zase tady není žádný obsah. A někdo vykřikuje světlé zítřky a někdo ale má obsah i k tomu, to je ideál, že jo. Mm -hmm. Když ten lídr fakt něco pro ty lidi dělá, má jako vizi, a dokonce ji umí i lidem vysvětlit. Takže má ji a umí říct. Někdo ji má a neumí komunikovat. Někdo jenom vykřikuje, nic nemá. A někdo má v oboje a to je dobrý lídr. Ten Steve Jobs uměl říct, on věděl, co chce udělat a ještě uměl lidem říct, že bude to pecka. Změní vám to život. A, byl to se problém. narodil nebo se to naučil? Takže až já uvidím někdy na Instagramu příspěvek top 10 věcí pro to, abyste se stali lídrem, tak se musíš podívat, kdo to napsal, kolik je let, a pak se zasměješ. Lídr není blázen, lídr to vede nějakým dlouhodobým směrem. A manažer nějakým krátkodobým směrem, provozním. Oba jsou v pořádku. Já vždycky kladu lidem otázku, třeba ředitel školy, chceš, aby ta škola za deset byla úplně stejná? Stejné hodiny, stejná omítka, stejné laboratoře? No, jasně, to je můj sen, já to udržím v provozu. Seš manažer. A když řekne, ne, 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 já bych chtěl, aby tady bylo třikrát tolik žáků, učilo se moderníma metodama, ale zároveň chci, aby ta škola byla v plusu a dostávali děti vysvědčení, tak to je lídr a manažer zároveň. Petka. Že, když jsi v prostředí, které není inspirativní a nevidíš žádné nové věci, tak ti tě to těžko napadne. Já si myslím, že lidi hrozně moc to chtějí vyždímat ze sebe a ono to tam není u nikoho. Ty lidi většinou mají vynikající startupy, protože byli v univerzitách nebo v prostředí, kde dostali zadání a náhodou se dostali k nohou, který zobchodovali. A to byste dokázali taky jenom tam být. Je Pavel Procházka Lídry nebo je to manažer? To se zepte zaměstnanců.